Dobrý den, milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví muž ve znamení bík a zároveň i koza. Nebojte se, pořád jsem Tomáš Úředník. První pojmenování znamení je u nás běžné, druhé už tolik ne. Podle Číňanů jsem se totiž narodil ve znamení kozy. Do konce roku chybí už jen pár dnů. Dnešní pořad se bude věnovat tajemnu, budoucnosti a s tím související vykládání karet. Exkluzivně je ve studiu nejznámější česká kartářka Dagmar Klucká. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že jste tady. Já taky. Dagmar Klucká se po roce 89 stala vůbec první profesionální kartářkou v republice. Zajímá se také o astrologii a napsala už více než 30 knížek. Před pár dny vám, Dagmaro, vyšla přesně na konci listopadu, vám vyšla 31. kniha s názvem Chyťte druhý dech. Ano. Jak je to těžké napsat 31. knížku v životě? No, já musím poděkovat svým čtenářům a hlavně taky klientům, protože oni mi vlastně nosí ty příběhy úplně domů. Jo, já tam denně, pokud vykládám karty a astrologii, tak tam slyším příběhy, které jsou ojedinělé, které jsou zvláštní, i když někdy se to jako přes kopírák opakuje, pochopitelně. No a já jsem pak toho plná. A komu to mám pořád říkat? Děti už mě nechtějí poslouchat. Takže většinou se snažím tedy psát. Ale já už jsem psala kdysi, ještě za mlada, jsem samozřejmě básničkama začala. Pak mě tehdy Mladá fronta a Lidová demokracie otiskly několik povídek, což bylo tehdy za totality těžké, pokud jste nebyl zrovna nějaký žurnalista nebo spisovatel a tak dále. Ale napsala jsem právě knihy, nebo povídky tedy v první řadě o cirkusu, protože z toho prostředí pocházím a ty velmi jaksi zaujaly čtenáře a pak mi jich opravdu několik otiskly. No a od té doby jsem si říkala, já napíšu nějakou knížku, ale stále jsem vlastně nevěděla, co to tam bude. Napsala jsem dva, tři listy a v podstatě už jsem nevěděla, jak dál. No a zase musím říct, díky svým klientům, jsem se rozepsala, začala jsem to všechno psát, právě ty hovory, jak to tam ty ženy zejména prožívají, ale i muži někteří. A tak jsem se snažila to všechno tak jaksi zapsat. No a pak jsem se ještě víc dala do té astrologie, kde jsem vlastně o tom napsala takový, řekla bych trošku polopaticky, jak lidé k tomu, jak na to mají nahlížet, na ty hvězdy, na ty znaky, na ty všechny prostě záležitosti kolem té astrologie, protože tady spoustu knížek bylo vydáno, ale velmi tak chytře, což zase se normální čtenář tomu nerozumí. A zabývám se i sny a o tom jsem napsala velkou knihu, Velký snář. A zase čínskou astrologii pochopitelně. A ono, jak se říká, všechno souvisí se vším, tak jsem to skutečně všechno se snažila využít. Jak mají posluchači chápat název té poslední knihy, tedy Chyťte druhý dech? Ano. Je to takové, jakoby, že člověk zažije nějaké špatné období a pak ano. Se má dostat do nějakého lepšího, tak to mám chápat. Ano, přesně tak, protože musím říct, že mně se stává, a poslední dobou se mi stává, že přichází zejména ženy zase velmi pěkné, inteligentní, úžasné ženské, které jsou 5, některý třeba 6-7 let sami a nemají ani chuť se pustit do něčeho, protože zažili v životě něco, co je svým způsobem odrovnalo a tak dále. A právě na to téma jsem psala Chyťte druhý dech, aby zahodili všechny ten pesimismus a všechny ty problémy, které vás tíží, aby ještě věřili, že něco úžasného mohou potkat. A tam jsou různé takové rady a poučky o tom, co a jak. A zase to není jenom ze mě, je to zase z těch mých klientů, kteří zase mi přinášejí, jak na to šli. A taky samozřejmě jsem měla takový docela složitý život, sama svůj osobní, takže i něco ze svého života jsem do toho dala. No a myslím si, že to čtenářům může hodně pomoct, ale nejen ženám, ale i dokonce mužům. Děláte astrologicko-karetní horoskop. Ano. Co všechno za údaje je k tomu potřeba, když k vám klient přijde? Co všechno po něm chcete, aby jste napsala nebo mu řekla ten správný horoskop? No, tak samozřejmě datum narození, což je důležité, a pokud zná ještě hodinu, tak je to ještě lepší, je to přesnější, ale jinak nic už potom. Pak jenom dám zamíchat karty a musí si je sám teda zamíchat ten klient, aby tam do toho dal ty své pocity, tu svoji energii a pak už vykládám. Ale abych se ptala, vy jste ženatý, rozvedený, máte děti, nemáte, to ne, jak to někdo dělá. Já si jedu po své vlastní linii a sama tam odhaluji, co se přihodilo do minula, co je teď a co v budoucnu jak si čeká.
a pak to ještě rozebíráme a snažím se, jak jsem řekla, ty dva typy, jak západní astrologii, což je ta naše evropská, a i tu čínskou astrologii trošičku do toho zamotat, což jsou ten zvířata, ten zvěřinec. Víme dobře, že je teď rok stále ještě koně a ten rok koně 18. února teprve končí, tak nabádám lidi, protože to byl takový velmi hektický rok a takový až schizofrenní, tak říkám lidem, aby ještě trošičku si dávali pozor a neměli tam nějaké rychlá rozhodnutí, že ať si počkají na ten rok dále, což je tady potom 18. únoru, kdy je rok ovce nebo kozy, který je velmi sympatický a příjemný. Že se vrátím k tomu času narození. Mně se třeba stalo, že jsem se narodil v období, kdy se měnil, byl poprvé změna času. Ano, ano. Letní, zimní, pokud se nemýlím, mi to řekla máma. Jak je to v tomto případě? Jak to má člověk chápat? No, počítá se ten evropský čas prostě takhle nějak, tak jo, tak myslím si tak, jak to mělo být, tak se to počítá. Ono je těžký i v tomhle tom se vyznat, ale většinou se počítá ten základní čas. Vy sama jste se narodila poměrně podle mě, neznám numerologii, ale ano. Podle mě máte zajímavé datum, 28.8. ve znamení Panny. Ano. Co ty osmičky tam ve vašem... Osmičky to je práce, to je píle, tak providíte těch 30 knížek, jo. Osmičky opravdu, kdo má, tak se snaží pracovat, ať pracují v jakémkoliv oboru, tak se snaží prostě. Takže já, když se do něčeho dám, a to je jedno, já taky na zahradě pracuji a dělám jiné si věci, takže když se do něčeho dám, tak prostě vydržím, až to dodělám, jo. Tak ty osmičky, taková píle, pracovitost. Myslím si, že bez práce bych úplně byla vyřízena. Musím stále něco dělat. Rodiči, jak jste říkala, pocházíte z toho cirkusového prostředí. Ano. Jenom připomenu pro posluchače, že váš otec byl spolumajitel cirkusu. Ano. Kluckský tedy. Ano, ano. A vaše maminka Božena Klucká-Jungová také byla kolem cirkusu pravděpodobně. Ano. Jak tohle to všechno na vás mělo vliv? Přece jenom to prostředí cirkusu je takové specifické, není to standardní běžný život každého v vozovkách smrtelníka. Já myslím, že nádherný vliv, protože já jsem vlastně zažila to dětství u cirkusu a tak zhruba do 15 let. Samozřejmě na zimu jsme vždycky přijížděli do Prahy, že jak se říká zimová, tak jsem zase chodila do školy tady v Praze. A jinak jsme cestovali po republice i dále. Týden co týden jsem měnila školy, chodila jsem s takovým sešítkem k panu řediteli, aby mi potvrdil, že jsem ve škole byla. A pamatuju se, že říkají, je to holčička z cirkusu, ale podívejte se, jak hezky píše. Vždycky můj rukopis ukazovali, jak si docela hezky píše a tak. No a někde ve škole, ve třídě jsem byla dopředu, tak mi měli za chytru, někde zase pozadu, tak zase jsem, tak třeba jsem byla trošku za hloupou. Ale myslím si, že jsem to všechno zvládla, až potom jsme se usadili a byla jsem vybrána na gymnázium, tehdy se to byla výběrová škola tehdy. No a tam jsem bohužel byla jenom celé 2 roky, protože maminka dostala smlouvu do Itálie, to už cirkus odešel a my už jsme dělali varietní, takové estrádní umění. Takže maminka říká, školu necháš, to děláš vždycky a pojedeme do světa. Jeli jsme do Itálie, kde jsem v těch 16 zhruba potkala tu řekyni Penelope, která mě vlastně zasvětila do těch tajů. Takže já od 16 let se vlastně tím zabírám, tím výkladem karet, i když tehdy jenom tak jako neuměle, ale takových už 50 let dohromady, teď 25 profesionálně po té revoluci, si to dávám dohromady a opravdu si myslím, že už ty karty znám na spaměť a že už bych mohla vykládat i v noci a já nevím cokoliv, tak opravdu se tím zabývám velice důkladně a do hloubky. Když jsme u těch karet, kolikáté karty za tu vaši kariéru už jste vystřídala? A víte, že ani moc ne. Já teda vykládám z běžných mariášových karet, musím říct, jo, i když mám i některé jiné druhy a taky si je vozím z ciziny, když někam jedu, takže mám doma asi 30 druhů karet, ale ty mariášové jsou moje, no a asi 4 za tu dobu, protože mě vydrží i 20 let. A já, když ukážu ty moje karty teď poslední, který mám asi 15 let poslední dobou, tak ty už jsou opravdu vidět, co lidský pod zmůže, že už ty obrázky se pomalu ztrácí, ale jsou to furt moje karty a já jim věřím, dokud se nerozpadnou. Vykládáte osud stovkám lidí, jsou mezi nimi i celebrity a takzvaní obyčejní smrtelníci. Převažují spíš ty celebrity anebo ty obyčejní lidé? Já myslím, že tak půl na půl. Tak samozřejmě celebrity chodí i častěji, tak oni jsou víc možná takový zvědaví a mají před sebou nějaký větší projekt, tak se snažím jim vyhovět, ale
i chodí normální běžní lidé, prostě ze všech koutů naší republiky, dokonce i ze Slovenska, z Polska, ze mnou z Bulharska, já mám i širokou klientelu a musím říct, že nejdou jen jednou, že přijdou třeba za 2, 3 roky znovu. Já vždycky říkám, ano, když budete chtít, ale musíte přijít, aby se vám něco vyplnilo, aby to mělo smysl nějaký, protože jak víte, jsem narozená v Paně, ale ascendent mám ve Štíru, takže Pana je logická, Štír je tajemný, takže to tam mám tak půl na půl a chci, aby to nějaký smysl, takže právě říkám, aby se vraceli, až cítí, že už zase to, co jsem řekla, už se nějakým způsobem naplnilo, nebo aspoň jsou blízko, tak se vrací, no, má zpětnou vazbu, ano. A patří mezi vaše klienty spíše ty ženy nebo spíš muži? Stále ženy vévodí. Tak je to tak z kolika procent? Já myslím, že 2/3 ženy, 1/3 mužů. Říkala jste, že to je individuální, jak často chodí ke kartářkám obecně. Ano. To znamená, ta četnost, nedá se to prakticky říct, nějaký návod neexistuje na to. Já si myslím, tak podle mýho, že možná jednou za rok, pokud ten člověk jako opravdu je zvědavý, tak stačí. Ale aby chodil někdo každý měsíc, jak jedna dáma chtěla chodit, já jsem říkala, to je nesmysl, za měsíce to moc, když někdy ano, že jo, ale většinou ne, takže za rok minimálně. A jak ten výklad těch karet zhruba tak trvá dlouho, když teda vám řekneme ten datum narození, jak to pak probíhá, jak je to náročné na čas? Probíhá to 30 minut podle mě, protože já díl tomu času nedám, já mám přesně to odměří na 30 minut, kdy můžu ty souvislosti všechny nějaké říct a tak dále, pak už by to bylo jenom takové opakování a takže 30 minut, někdy to taky samozřejmě o 5-10 minut natáhnu, když je problém nějaký závažnější, ale tu půl hodinu ano. Mě občas, já teda se přiznám, že kartám nevěřím. Je to asi možná tím, že se jmenuji Tomáš. Jo, je to možný. Tak spoustu mužů jaksi nevěří, ale protože jsou mnohem racionálnější. Vy jste narozen v Bíku, takže Bík je zemské znamení a racionálnější, ano. Ale myslím si, že vždycky mě mrzí, že někdo řekne nevěřím nebo nechci, aniž to zkusil. Ale pak, když to zkusí, tak si řekne a víte, že na tom něco je. Jo, tak vždycky říkám, zkuste a pak mluvte. Já to říkám z toho důvodu, jestli neříkáte lidem občas to, co oni chtějí slyšet. Jste taková trošku i psycholožka, protože přece jenom... A to víte, že všechno je dohromady, tam musí být spojena psychologie, tak když k vám přijde ženská, která je na pokraji zoufalství a která je prostě naprosto vyřízená, abyste ještě tam dodělal něčím, to by asi nebylo správný. Ale zase si nevymýšlím, ale vždycky v každém tom výkladu existuje světlo a stín, tak hledám to světlo. Rozumíte, říkám si, no tak dobře, teďko jste se třeba zklamá, láska asi chvilku nebude, protože nemáte náladu a nejde to, ale můžete se třeba vyšvihnout v práci, nebo tady máte možnost studia, máte možnost tuto cestu a tou cestou prostě, když pojedete, tak se dostanete zase třeba oklikou jakoby k lásce, ale jenom teď, když se zklamá za lásku, když to člověka nebere, nejde to, rozumíte, takže tam se musí ty cestičky najít. Takže říkáte i tedy špatné zprávy nebo špatnou budoucnost, anebo to radši vynecháváte? Ne, musím nastínit, kde je dobře a kde je prostě špatně, ale samozřejmě někoho nechci nějak zničit, ale řeknu tady třeba, teďko si dejte pozor, tady se mi to nezdá, nebo na to může pozor, nebo na tohleto, nebo tady třeba v práci se dál nedostanete, máte větší ambice, zkuste jiný směr, tam můžu najít i různé talenty, možnosti a tak dále. Vaše heslo zní, kdo pozitivně myslí, ten pozitivně jedná a tomu se i dějí pozitivní věci. Ano, je to tak. Kdy to motto vaše vzniklo? Já myslím, že už mám dlouho v sobě, ani nevím, jestli to nějaký vypůjčený, jestli je to přímo moje, ale už to říkám dlouho, protože já i v těch svých knihách, kde píšu, tak a myslím, že i v této se zmiňuji, že všechno, co od sebe odhodíte, jako bumerang, ať je to dobrý nebo zlý, se vám jednou vrátí. A asi to nepřijde v ten čas, kdy o to stojíte. Přijde to třeba úplně v jiný čas, ale vrátí se to. To mám na sobě vyzkoušený i na lidech. Jak to dobrý, tak to špatný. Takže to krédo vychází z vašich zkušeností. Ano, ano. To je takový ten základ ano. Toho vašeho pozitivního myšlení. Věřím tomu, ano. Když pozitivně lítovem, když člověk přijde nějaký zničený k vám, je tam trochu psychologie a trošku podpoříte a najdete tam to světlo, tak ten člověk začne znovu jaksi toužit dýchat. Má tam novou chuť jaksi do života, než
než abyste ho jenom zase poničili. Jo? Proč se říká, že spoustu lidí jde víceméně spíš ke kartářce než za psychologem, dejme tomu, protože psycholog sice ano, poradí, dávám nějaké eventuálně prášky a tím to končí. A my ještě nastíníme, co bude dál, jaká cesta se rozvíjí, co se všechno může konat. Prostě vidíme to kousek možná dál. Jo? A možná taky je to v České republice přijatelnější, když člověk řekne, že jde ke kartářce, než k psychologovi, ne psychiatrovi. Asi stále, možná asi ano. No. Je to možný. Tak a právě teď je ten správný okamžik na písničku na přání. Dagmar Klucká si přála ukázku od amerického zpěváka herce, který patřil ve své době k největším hvězdám populární hudby. Na začátku druhé světové války nemusel kvůli protrženému ušnímu bubínku, kterému bylo způsobeno při porodu, do armády, to si představte. A tím pádem tedy mohl budovat kariéru zpěváka. Získal i Oscara za nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli a v průběhu kariéry získal 10 cen Grammy. Jeho skladba Stranger in the Night patří velkým hitům jeho. A o koho se jedná? No, je to Frank Sinatra. Ano, ano. Takže teď posílám písničku, která patří především Dagmar Klucké, ale také samozřejmě i vám, milí posluchači. Děkuji. Frank Sinatra a jeho Stranger in the Night. Příjemný poslech vám přeji.